Po dlouhá desetiletí, když jsem jezdil na naši venkovskou chalupu Hrádeček, což je tento dům, tak jsem jel z Václavského náměstí asi tak 10-15 minut a byla tabule, konec města a začíná pole. Není tomu tak dnes. Tam, kde Praha končí, začíná cosi, čím projíždím 20 minut a co nevím, co je. To není ani město, to není ani pole, ani vesnice. To jsou jakési pyšně rozcapené jednopodlažní budovy, parkoviště, skladiště. A tím projíždíme a tím mnoho a mnoho kilometrů čtverečních naší vlasti vlastně ukrajujeme a zmenšujeme tu vlast. A nevzpomínám si, že by nějaká generace v minulosti ochudila ty budoucí generace o tak velkou plochu půdy. Mě tato věc rozčiluje. Mluvím vám o ní často a jsem rád, že je aspoň jedna strana, která mi sdílí moji pochybnost o tomto rozrůstání lidského osídlení.